poprosím tady zlaté a červené, aby mi zahráli Pečím cukroví a vždycky, když zavolám něčí jméno, sebe mi nejblíže přilehne papírek a přečte větu, kterou zakomponuji do improvizace. Takže můžeme začít teď. La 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 la, nešalej na to, nebo tě plesknu vařečkou. Nechci! A dej mi to tak. Marušku, já jsem ti říkala, že těsto se nejí. A teď mě bude bolet bříško. Budeš salmonelu a patří, pejdo. Když se dívám na sebe, tak se musím pochválit, že mám tak blbé dítě. Kdyby ten tatínek u toho plození aspoň byl. Já jdu jíst víčky. Maminko, mi to pálí! Jejte další dítě! Janičko, co jsem říkala o plotně? Janičko, co jsi jíst víčku? Vanda. Matýsek se posral. Tam je to Janička. Kouří a kuchyř ti ofouká. Teda opačně. Mami, ona smrdí, vyneseme jí ven. Já jí vynesu, ty dodělej ty rohlíčky. Aulek. Cink, cink. Cink, cink, tada, da, Vánoce jsou tady. Santa. Ho, ho! Nemáš maminku? Nemám? Ty nemáš maminku. Maja? Půjdeme spolu do Betléma. Že maminka říkala, že nemám chodit s cizími lidmi nikam. Počkej, ale Betlém, to je něco pro tebe, holčičko. Mám tam cukroví. Tak cukroví jdu. Kdy už tam budeme? Asi je! Ten je za víc, holčičko. Já mám peníze od maminky. Já si ho... Hele, chod tu minci tady do díry. Třeba to něco udělá. Ho, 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 ho. Prstýnek něžný dámy. Časopis, vezměte si, přijďte mezi nás. Já se snažím, já ti řeknu, to je pro každé pondělí od 5 do 7 máme besedy. Petro? Já vás mám ráda jako sůl. I vy přijďte mezi nás. To je špatný marketingovej trik. Já jsem jí utáhla na betle, na tým přitáhneš k sobě. Podívej. Nekřičte. Najděte si nějaký pěkný. Maminka. Ahoj, mami. Ty jsi moje holčička. To nevadí, já je klidně zvládnu oba. Ano, a já vám všechno vysvětlím. Se mnou. Já vám vysvětlím. Holčičko, tak.